Čau, tady dělky Michal, vítám vás u 66. dílu mojí nekonečné série a v tomhle tom díle, jak jste již si poznali z názvu videa, budeme dělat zabíjecí systém na Iron Golemy, protože už nebaví je tam furt zabíjet mečem, nic si o to meč, ničit si o to luch, čili si tam pro ně uděláme tak zabíjecí systém, který je vlastně pokračování tutoriálu od Nosíka a já to nebudu asi dále prodlužovat, hraje na pěkná hudba, dneska máme 27. února, čtvrt na 9 dopoledne a já si pustím stopky. Takže momentík. OK, stopky běží. A já se teďka... Počkat. Tady nějak nahlas. Či to zase naplno. Prosím, je to lepší. Myslím, že jsem ani nemohli moc slyšet. Jinak docela jste mi chválili tamhle farmu. Jsem docela chválili, takže... Jak malinko jsem hrál za kamerou, byl jsem se samozřejmě připravit už na dnešní natáčení. Že to tam určitě vám ukážu, co jsem dělal, čili byl jsem za prvý v poušti těžit písek, takže zase máme nějaký nový sklo, budu to chtít mít skleněný. Čili, když vám to ukážu, tak sklo je nahoře, takže jsem natěžil asi půlku z toho, co tady jsem natěžil, čili to znamená někde 3, 3,5 staku. A ještě jsem byl v nedru, a to pro lávu. Byl jsem v nedru pro lávu, čili mám nějaký asi 3 nebo 4 kyblíky lávy, mělo by to stačit. Já si teďka připravím už, čili určitě budu potřebovat cedulky. Jenom 4, tak nemám víc. No, tak si doděláme. Budu potřebovat určitě lávu. A ještě jeden kyblík vody. Tam akorát vyjde. Co ještě budu potřebovat, ještě cedulky dodělat, čili... Vezmu si tady břízu. Jsou dřevěný výrobky. Jsou tu tyčky, já zase nemám tyčky. Jo, tady ještě 16 cedulek, dobrý. A jich budu potřebovat kolik? To je 21 bloků. A na každý... 21 krát 2... 42. To já rozhodně nemám, teď mám 20. Ještě ty tyčky budu potřebovat. Takže z tohohle si uděláme nějaký tyčky. Kolik jich máme? 12. Tak jich mám 20 a potřebuji 42, čili ještě 22. A mi zase nevíde dřevo ani. Jsi dal málo dřeva. Aha, on se to dělá po třech, tak počkat. 16 plus 16 je... 32 a 9... 32 a 9 je 41, čili ještě jednu by se potřeba. Myslím, že si tady takhle uděláme z toho. Tak. Aspoň nám nějaký ještě zůstanou. Tyčky mi dej. Ty si uklidíme. Ty se určitě z někdo budou hodit. Třeba až půjdeme někdy těžit. Přízu uklidíme. Co ještě budu potřebovat. A redstone udělám potom nejdřív. Si teďka ještě skočíme pro sklo a nejdřív uděláme tu chodbu na ně. Ještě ani budu potřebovat udělat tu chodbu. To uděláme jednodušejc. Čím si sklo? Sklo nahoře. Kde si můžu si všechno, ale to vůbec nic nestane v inventáři, mám místo, tak se to všechno. Takhle počím sklo, luk zatím potřebovat nebudu snad. Jaký blok by se mi hodil ještě? Co tady někde vezmu kus víny? Už tam někde hlínu, třeba tady to. Budu třeba blok, aby mě tam furt nepadaly nový a nepadly se mě tam, čili to tam budu potřeba zahradit. Nebudu potřeba bloky, sakra. Čili já si ještě skočím pro bloky. Pojď, perly. Hop. Bude na střechu, ne? Ani to, co na tu střechu, ne? Teda to. Tyjo. Tak. Nebo potřeba bloky se vezmu klidně normální šutr. Tady klidně normální šutr to vadit nebude, stejně se vezmu stack, ať mám jistotu, že mi to vyjde. Musím stack, to je úplně. Ok, páčku. Nějaká divná hudba, co mi nelíbí.
Ale stejně si myslím, že to tady mám pěkný. Jak na tom ta výfarma? Ale ona se zdá, že už vyrostla, čili to si potom ještě sklidíme. Vím, kolik je tady teďka kolem. Kolik jich tady je? Tak tady zase je. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 golemů. A je teďka budou třeba boky. A jiný než to skočili. Zkusit ještě uklidíme na chvilku. Budu potřeba zahradit. Díra je tam, čili tak to budu potřeba. Teďka rovně jenom. Mně se furt nepadaly nový a nový, ono by se to tady pletlo. Teď zahradíme ještě nahoru, potřebuju. Tak, a teďka by neměl žádný propadnout, teoreticky. Myslím. Doufám, že žádný nepropadne. Možná přece jenom těch bloků bylo zbytečně moc, ale to nevadí. Tak jo, skopu tady tu příšeru, co se tady postavilo teďka. Hop. Jak se napadalo dolů, to nevadí. Tady by žádný propadnout teďka neměl, či já tady ty můžu vyzabíjet. Nejdřív se dojím. Koukáte, hoši, co? Tady moc dlouho nebude. Na tomhle světě. Teďka umřete. Na tom meči ještě to zabiju. Takže já jsem nás musel. Že to bylo 3H, taky říkal. Měli si se zmáčku háčko. A to je jedno, kaž to je. Není tam kaž má. Pak se to opíjám za kamerou, to znamená, že si zase to. Já myslím, že Zeky mě říkal, že to je F3H, ale teď se nejsem jistý. Je tam ještě něco, je na tom meči. Bude to už nějaký kapel. Ale to máš aspoň jde. Další, další. Pojď, pojď. Pojďte. Tak schválně kolik zase bude železa, já typuju 25 a 20 kousků, že tady zase bude. Kytky nepočítám. Já už tak pojďte aspoň za mnou, ne? Další umřel a poslední, pojď. Pojď, to si podám. Pojď, sakra, jsi pomalej. 30, no, skoro jsem se trefil. Říkal jsem 25, 30 tady bude. Jsem se trefil. Třebuji hlínu, hop. Jedna hlína má navíc. Čili to tady někam páčnu třeba sem. Tady není ta díra, hnusná. No nic, teďka to jdeme postavit. To si možná mohl si hlínil, abych zaházal tady tu díru. A udělám to tam. Teď přemýšlím, proč jsem si ničil tu věž, když jsem ji tady mohl ještě v klidu mít, teď musím stavět znova. A je moment, mně se líbí telefon, či já ho připíchnu ještě na nabíječku rychlosti. Telefon se nabíjí teďka, že se omlouvám, jestli jste slyšeli nějaký divný zvuky, jak to bylo tím, že jsem ho tam připíšil, takže... Brně došáhnu tam, čili teď mě půjčte skoč. Tady ten pád nemusí být ani tak velký, já mám zase bude noc. Já bych tady ten pád udělal třeba 3-4 bloky. Víc to pak být nemusí, ježišmana blběsko. Aha, tady to mi došlo. Máme noc, sakra. No již jdu se vyspat, vyřeším to potom. Ba, musíme udělat tak, aby se tam oni vešli, a zároveň aby to nebylo zase tak vysoko. To potom budu třeba, no to tolik nížka, aby ten pád zase nebyl tak dlouhý, toho skla. Čili říkám, ty 3-4 bloky to bude stačit vyhonit, jak vlastně jako velký, oni jsou 3 bloky velký. Pro jistotu 4, když by jsem se splet, tak to udělám. Tak, spíme. Uf.
Že ti tam dojdeme zpátky. Hauzo, vítaj to. Jinak včera, jak jsem hrál za kabrou, tak jsem docela přemýšlel, jestli udělám ještě další dvě patra, že to bude čtyři, jako by ty spawnovací platformy. Že jsem třeba ještě, nevím kam by to vyšlo, pravděpodobně tamhle tím směrem, že by jsem udělal ještě další. Tady to v podstatě to samé, jaká, že jsem to udělal o dalších 64 bloků dál, třeba tamhle tím směrem, nebo tamhle tím směrem, to je jedno. A že jsem měl jakoby čtyři platformy. Co jenom mohlo by to vypadat celkem zajímavě. Tak, já se teďka nedostanu, co? Musím se vám hodit perlu. Takže si mám trefit na ten sloup, že já bych chtěl na sloup. Ježišmarja. A paráda, jsem na sloupu. Kolika ještě tady doděláme tady ty skla. Výborně. Tady to potřebuji malinko odkopat. Třeba takto, aby jsem se dostal tak. Tady uděláme takovýhle pomocný blok, který už tam máme. Počkej, jak já to dělám? Já to dělám blbě, sakra. Zbytečně skoro teďka přicházím. Tak, jsou... To je kolik teďka, to je... Co se nezdá, že to mám úzký? Já se ho potřebuji dostat. No ale nepotřebuji, potřebuji teďka šutry, já potřebuji se... Ježišmarja, jsem... Já jsem ten šip držel, co to bylo zase? Za bug. Já jsem ten šip držel normálně. Pojď perlu. Jedna. A poslední, pojď. Já jsem se ještě mohl vzít doma perlu, když jsem tam byl. Jsem ten šip držel, proč mě to vlastně nezastavilo? Čiže teďka to je... Po dva. Čiže zase to potřebuji malinko skopat tady, co to je, ježišmarja, co jsem... Já nevím, to jsou tady manévy, ale bohužel. Já mám to poprvé, čili... Čeho se nedá nic dělat? Či teď je to spát 3. Já to udělám radši takto. A ptají se, proč se to bude lámat. A teďka se ho nedostanu, no paráda. Pojď hop. Velmi jsme tu. Teďka tady to zarovnáme zpátky dolů. Já potom snad. To je chtělo, tady dva monstry zase troubové nedostanu. Tak myslím, že to tady mám 3. Šuji, tady nic nevychází. 3. Takže to je skla, to je skla, ještě budu muset těžit z kóna. Musím dělat až takhle, vzadu. Čili tady to je tady úplně zbytečně. Tady jsou. Já jsem to tady postavil blbě, pane bože. Tím sklem plate vám jak chci. A tam nedošáhnu, no paráda. No, k. No, další tak bude skoro pryč, pane bože. Dvě. K. Je to tady kolik vysoký, pane bože? 3. Paráda. To asi budu potřeba takto. Mudrujte tam lesničaní. Jste rádi, že neumíráte, vy tam jste vlastně jako výpomoc. Pak tu jednu řádku skoro dělám, to už je to nejmenší. Tak, ještě tady to doděláme. Teďka doděláme ještě tady cita. A už je tam panečku a nespadnu, takže to je dobrý. Nebo by propadnu? Asi ne, co? A ten bude náš testovací kolem tady to. Ten bude mi tu čest, že bude náš testovací. Tak já se teďka potřebuji. Já nemám ty perly, já si skočím dolů pro ty perly. Jež? Skočím dolů pro, domů pro perly, ne dolů, domů. Dodělám tam ten jeden řádek skla a začnu pomalečku pokládat tu vodu, aby jsem věděl kam to vyjde. Já to možná dělám blbým směrem. To mě to možná nevíde kvůli... Ach jo, zvířatům. Ne. Ježiši Kriste! Mě perly úplně zbytečně, protože já se nemůžu trefit na dveře. Sakra, jsou zvířata, ne! Mě tady nic nevychází. Teď mám všechno nahňácaný u sebe. 21 bloků to budu potřeba, no tak to snad vyjde tamhle tím
Víš, on to není přímo ke zvířatům, on to je kousek od zvířat. A já ti tady dám ten pomocný. Tebe se beru. Já mám takovýhle schůdky, ten se tady možná mohu udělat hnedka. Tak, tak, tak. Nemůžu si dovolit žádný plejtvání. Říkám, že se nemůžu dovolit žádný plejtvání. My to děláme ještě. Tady máme sklo, teďka na druhé straně to samý. Jako já věděl, že tu díru mám zaházet. Tak si tady takhle necháme uniknout cestu. Šutr. Sklo. Odkopat šutr, ať mě tam nemáte. A tenhle jsem zrovna chytil. To zase nedal žádnou chytil, to dneska se mi nedaří. Říká to něco jako, když jsem upgradeoval tam Wheat Farmu, to taky byly faily. Ale fail díl už mám nazvaný, takže tady to už se nemůže jmenovat fail díl, já chci mít každý díl nazvaný originálně. A tady to je ta vaše komora, chlapci. Já se teďka chci nahoru. A teďka to je jak dlouhý. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8. Sem vystačí voda. Tohle tady taky děláme ještě. Tak. Čili teď se napácám tu vodu. Mě to teoreticky mělo vystačit. Dvěma druhéky bych tady. To je jeden. A druhý. Akorát to vyšlo paráda, mě to teďka schodí. A stejně potřebuji dolů pro další vodu. Pozor, já zase nemůžu běžet. Čili si zaskočíme ještě pro vodu. Tak pojď. Voda, lodička. Jedna, druhá. Vlastně tady od skoro ze začátku můžu pokládat ty ruky a na to tu lávu. Ježiši Kriste. To bylo. To tady vypadá hodně divně. Tak je to tady najednou na kuši. Ale to je dobrý, to by jsem dávno spadnul, kdyby propadnul. Ježiš, jsou ty cedulky. Jsem inventář. Cedulky, šup. Čekaj, že nezačíná to. Tady, já v podstatě tady na to potřebuji dát cedulku. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest. Nespadnou. Hej, ta voda mě tu sere. Když to nebylo, tak to bylo lepší. Já to udělám jednodušejc. Hop. Teď si to hlavně nezničí. Ten pramen. Tak, a bude klid. Začali jsme tady od toho boku, takže zase. Zpátky cedulky. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest. Jo, šest cedulek a tak je pryč, no to je dobrý. Třusko. Je to chci dodělat, těch tři. Říká jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest. A mi stačí další voda. A tady se mi nelíbí jedna věc. A ten internet začíná zvyšovat, a to jsem tady udělal, chci boky. Tady se terén zvyšuje, to se mi nelíbí, to bude ještě problém. To ještě tak udělám do podzemí. Počkejte, no půjde, kolik to je. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest. Sedm. Osm se mi stačí zase voda. Tady teďka doděláme zem. Zemi. To bylo ještě hodně divný. To je dobrý, ke zvířatům to neví, z toho jsem se bál. Uf, teďka. Tak to. Tady musí být další cedulka. Je tady bude teďka další proud vody, ne? Když se mi vystačí voda a tady musí být další, jasně. Ty vole, zase bude noc. Já to sklo tady. To jaký ten věžce je dole? Teď se nejsem jistý, jestli to tak má být. Tak jo. Tak cedulku můžu upravit vždycky. Takže ona zase bude noc a pak nic nestíhá.
Uvažuji, jestli nebudu pracovat přes noc, ale to mě tady zase něco potom odbouchne. A to bych nerad. Přece jenom toho skla, to tolik nemám. A ještě potřebuji udělat dopadový systém, ten zabíjecí systém. Ale ani tady s tím ještě nejsme daleko hotoví. Go! Hop! Šikrista, já se fakt nedokážu trefit na takový jednoduchý blok. Já s ním fakt plejtám z píska, já s ním hned nešetřím. Tak, zase sem naklademe cedulky. Takže to je, to máme cedulky. To na něj stačí cedulky. Prr, čili počkat, čili to bylo kolik? To je to dobrá otázka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Tohle bude sklepce. 14. A pojď. 15. To chci udělat. 16, 17, 18, 19, 20, 21, čili až sem bude muset být láva. Doufám, že to je všem jasný. Pokud ne, pojďte se na nosíku v tutoriál, jak on tam stavil, má to úplně stejně. Prostě, to, aby s nimi zůstalo nějak inteligentně půl srdíčka, nebo jedno srdíčko. Tak to musela být ta láva 21 bloků dlouhá. Čili tady doděláme tady co? To se to fakt nevídáme. Nechci, aby se něco dostalo. Teď zabarikáduju. Je vůbec obtížnost? No je, když se musím dojídat. Tady zatím nic není. Paráda. Že by mě to vadilo, já jsem naopak rád, že tady nic není, aspoň tady nic nebouchá, nestřílí, nehučí a nekrade bloky. To je projekt tady to. Já už těším, až to budu hotový tady to. To asi bylo hodně dlouho, že udělám ten dopadový systém na ně. A když uděláme cedulky, a mě to nevíde. A jako to asi můžu dělat až do konce, teďka to mám už počítaný. No a budu rád, když dodělám cedulky sem, nepočítám na vodu. To jsem asi myslel, že už jsem měl rozbil zvuk tady v Minecraftu. Já mám zapnutý kapsel? Tak jo, mám. To asi byl ten špatný shift. Ale cedulky nějak rád vyšly, to jsem rád, čili... Uff. Teď již tady pustím vodu. To je stejně. A dobře, teď když tady vypustím vodu. To teče takto, teď když sem položím další vodu. Tak kam to doteče? Tak to doteče sem. A tady to je kolik ještě? 1, 2, 3, 4, 5, 6. No teď, když ještě budu potřebovat. Ježišmarja, možná to tady spojilo. Ne! On se spojil, fakt že jo. To je blbý, to je hodně blbý. To je hodně špatný. Já si musím dát ještě tak jednu cedulku. Aby se to tady nespojoval. No i zase vyspadat něco vidět. Zároveň si skočím udělat další cedulky. Kolik jich ještě budu potřebovat? Ještě budu potřebovat tam jednu. Pak další tři. A pak... Zase další tři, takže to je... Jedna a tři jsou čtyři a tři je sedm, ještě sedm cedulek budu potřebovat. Udělám si jich radši 10, kdyby jsem to vypočítal. Klidně materiál zbytečně, jako jsou třeba ty železa a to. Tak.
Creeper. Kde mám? Tak si předvedeme... Jako ve tom se spawnu. A nic. Škoda, no, už jsem se ho chystal zabít, podle mě by jsem ho i trefil. Než se ten magor do spawnu. A co, jeho problém, můj ne. Už to jsem chtěl, co, jel ty cedulky. Bude stačit, nějaký dřevo si vezmu. A rozhodně se chci zbavit tady těch tří, to je jasný. Tak to... Tu máme tři. A to budou další tři. Devět, no to šest, to nebo že už ani fakt nemůžu počít. Šest. A devět, a to mě teoreticky mohlo stačit, a já tam tu jednu tyčku nechci, takže si udělám další. 12. Jo, tady jsem chtěl uklidit ty zbytečné věci. Hlína. Železo. Kytky. Co ještě? Já ho potřebuju. Boky si radši ještě nechám ten shooter. A jdem zpátky. Jo, ty perly si vezmu a na portu se tam perla má tě to rychlejší. Kolik nahráváme? 25 minut. Rád bych to tady v tom díle stihnul, ale zároveň bych se byl nerad, kdyby to bylo hodinový díl jako poslední jsme dostavili tamhle tu farmu. Hudba nám začíná hrát. Je to vypadá zajímavě. Hele, zombík. On jde po těch vesničanech, to je magor. On jde po těch vesničanech. Není to poprvé, co jsem tady to viděl. Já jsem ho mohl hitnout, aby se měl XPčka. No jisté jedno, zbavím se ho tím, že ho s ním a už po něm nebude žádná zmínka. OK, potřebuji nějak zpátky dovnitř. Pojď! Paráda. Jsem jumper. Chci určit sledůku a potřebuji dát ještě jednu sem. Pavouček. Počkej, jak se sem dostal? What the fuck? Kde se tady za pavouk? To jeden kýbl. Druhý kýbl. Paráda. Teď zase uděláme to samé, jako jsme udělali tamhle. Ale jsem to musel vyřešit takhle, no si to má myslím řešený nějak jinak, ale... Ježišmarja, tady to se dá něco dávat takhle. Že to bude tak. Tak. A jedna tak. A se to zase nespojilo, potřebuji vodu. Určitě si pro další vodu, ještě že to jezírko je takhle blízko. A já si myslím, vystavím se naštěstí, že tady mám tolik jezírek vlastně. A zase tady třeba nemám někde poblíž řeku, myslím, že řeka je až tam někde u Birch Forestu u zombie farmy. Myslím, že až řeka. Tak. A tak, ježišmar, ono tam vlastně teče. To fakt, proč se to nespojilo? Já už vůbec se to nespojilo. Ne, to je to zase jako do, aspoň to teče do jezera. To si můžu udělat jako jednodušejc. Dobře, aby mě to teda neteklo. A spojila se tam ta voda. Což je záměr. Tak to uděláme jednodušejc. Tady už prostě nebude láva, tady už je to jenom potáhne do pryč. Tak bude se nadat se tady přes to dostat, ale... Použij tam to sklo. Pojď ještě jedno. Ráda. Máme to. Ale se to dáme nespojilo, můžete mi to někdo říct? Já jsem tam blbě zase položil tu vodu, ukažte. Ne, proč se to tady spojilo do fako? Já jsem si udělal znova tu vodu, co? Jedna. No a prosím, už je to v pohodě. Tady bude opadový systém. Au. Dolů, dolů, dolů. Pryč, pryč, pryč. Teďka dodělám ten strop ještě. Takže to bude odplavit hodinu. Op. Pojď, uděláme strop, pak se nakladu tu lávu. Uděláme ještě dopadový systém. Tak jsem chtěl tady dopít, tady je cedulka.
A jedu šoško. Já spadnu, ne? Ještě nemám udělaný ani tady to, proč to nemám udělaný? Ještě se zmáčknu ten šíl, to mě zachránil, že kdyby se nedržel ten šíl, tak spolu mi spadne. OK. Takže. Teď se můžeme jít naklást tu lávu. Skočím zpátky dolů pro vodu, kdyby jsem potřeboval. Když tam je, ale... Jo, tady to spláchlo ty věci, jasně. Nějakou torčku a pár semínek to spláchlo. Paráda. Tam jdeme naklást tu lávu, takže... Jsou boky. Kterých mám dost. Pojď. A měníme si tohleto za... Ještě se to... Bloky pryč. A tady si nechám, nepotřebuju hub teďka. Tak pojď, a pokud možná na druhou stranu. Dobře. Tak a jdeme sem naklást tu lávu, takže snad to vyjde ta láva. Tady se to spojí, doufám. Ježišmarja, ne! Co to je? Proč to dělá takhle nebo ne? Co se stalo? By to mělo být takhle, ne? Ne, neříkejte, to musí být dva široký. Jestli jo, tak se střelím. Ne, to fakt musí být asi dva široký. Proto mě tady nevycházela voda. Oh my god. Je to tak, chce se to vystavit znova. To ne, já to nebudu se vystavit znova. Uf, jo. Nahrávám na 30 minut. Nevím, co dělat do příštího dílu. Přestavím a nebo to možná budeme opravovat v příštím díle, takže já se s váma loučím a zase někdy ahoj.